Dobrý den, vítám vás v Městské knihovně Choceň. Dnes bych vám ráda představila společenské hry pro školáky ve věku od 7 do 14 let, tedy pro děti mladšího a staršího školního věku. Jaké hry vám můžeme nabídnout? Pro ty nejmladší školáky je to série rychlých karetních her, jako například společenská hra Medvěd vr. V této hře se snažíte získat součásti do knihařského stroje a zároveň uniknout pirátům. Spíše pro holčičky je vhodná hra Spící královny. Setkáte se zde s královnami s nejroztodivnějšími jmény. Duhová královna, Měsíční královna, Slunečnicová královna a snažíte se je probudit. V karetní hře Tůry Můry, která je velmi jednoduchá, rychlá a také veselá, je dovoleno podvádět. Zastrkávat si jednotlivé karty například do rukávu nebo upustit je pod stůl. Ve hře Hamouni shromažďujete zásoby pro zvířátka na zimu, semínka, žaludy nebo oříšky. Ve hře Sabotér se snažíte dostat pokladu, ale nevíte, kdo vám prokopal cestu, zdali to byl opravdový zlatokop nebo právě sabotér. Velmi oblíbená v poslední době je celá série her v kostce. Tato hra s názvem Vesmír neprověří ani tak znalosti o vesmíru, které mají vaše děti, ale procvičí jejich postřeh, soustředění, koncentraci a především obrazovou paměť. Pro osmileté děti tu mám například hru Carcassonne. Je to hra, která nás přenese do středověku. V této hře vytváříte krajinu kolem středověkého města Carcassonne. Osidlujete ji loukami, cestami, částmi měst, ale také kláštery a zabydlujete ji obyvateli rytíři, sedláky nebo mnichy. Ve hře Superfarmář a jezevec rozvinete matematické myšlení, strategické myšlení, schopnost logicky uvažovat a předvídat. Kalkulujete také s riziky. Tato hra je o tom rozšířit co nejvíce své stádo a uchránit ho před škodou. Společenská hra Dixit je velmi oblíbená jak mezi dětmi, tak dospělými a je úplně jiného charakteru než všechny ostatní hry. Rozvinete v ní především fantazii vašich dětí a také schopnost slovně se vyjadřovat. V této hře jde o to popsat zajímavou, velmi snovou kartu, ale háček je v tom, že ji nesmí poznat na základě vašeho popisu všichni, ale také ne vůbec nikdo, což není vždy úplně snadné. Hru si užijete ve větším počtu hráčů, tak od 4 do 6, například na rodinných oslavách nebo nějakých společných dovolených. Společenská hra Ypsilonie je hra, kterou využijete, pokud vaše dítě vstupuje do třetí třídy. Učivo vyjmenovaných slov, které se zde probírá, je také námětem této hry, ale je zde užito jenom mimochodem, mimo děk. Tato hra je především zábavná a dobrodružná, obsahuje asi 3 herní plány a na různých kartičkách z živočišné a rostlinné říše se děti setkávají mimo jiné také s vyjmenovanými slovy. Do Portugalska nás přenese společenská hra Azul. V této hře jde o to vytvořit co nejkrásnější mozaiku pro královský palác z barevných dlaždic. Hra dýchá exotikou arabského světa. Ve velbloudích dostizích na cesty jde o profit, o zisk, o sázky na jednotlivé velbloudy. Jednoduchá, rychlá a oddechová hra. Do prostředí Střední Ameriky nás přenese hra Kostarika. Zde se stáváte členy expedice a fotografujete jednotlivá zvířata a zároveň se snažíte ubránit moskytům. V této hře jde o strategii a komunikaci. Pro desetileté děti je vhodná hra Zakázaná poušť. Vaše helikoptéra se zřítila doprostřed pouště a vy se můžete zachránit jedině tak, že vytvoříte co nejrychleji legendární létající stroj. A zároveň to musíte stihnout dřív, než vás smete písečná bouře. Dobrodružná, kooperativní hra, která bude bavit celou rodinu, je vhodná pro děti od 10 let.
rychlá detektivní hra pro asi tak stejně staré děti, kde se snažíte odhalit pachatele, jímž může být například James Moriarty, ale také třeba Sherlock Holmes, využije deduktivní schopnosti vašich dětí a posílí jejich komunikaci. Krycí jména, velmi zajímavá hra pro desetileté děti. Krycí jména skrývají skrytou identitu špionů. A vy se snažíte na základě jednoslovných nápověd odhalit. Není to úplně jednoduché. Využijete zde logické myšlení, komunikaci hráčů v jednotlivých týmech, ale také vaše slovní vyjadřování. Klasikou mezi společenskými hrami jsou Osadníci z Katanu. Rodinná hra vhodná pro 3 až 5 hráčů. V této hře jde o osidlování neobydleného ostrova Katan, který je bohatý na suroviny a obchodování. Pokud chcete prověřit všeobecné znalosti vašich dětí z geografie, kultury nebo přírody, můžete sáhnout po hře Česko Junior, otázky a odpovědi. Příše příšer je hra už pro 12-leté děti. V této hře se snažíte zahubit krvežíznivá monstra a získat královskou korunu. Velmi zajímavá hra pro 14-leté děti s názvem Neobvyklý podezřelý se snaží posílit deduktivní schopnosti. V této hře se snažíte odhalit pachatele zločinu, a to otázkami, které nesměřují na jeho vzhled, ale na jeho chování. To všechno musíte vyredukovat pouze z portrétů jednotlivých podezřelých. Hra je vhodná pro 3 až 16 hráčů, takže ji opět můžete využít na společných dovolených nebo rodinných oslavách. To byla malá ochutnávka společenských her z našeho dětského oddělení. V současné době jich půjčujeme více než 70 a půjčit si je můžete na kartičku buď z dětského nebo z dospělého oddělení. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se u dalších videotypů opět na viděnou.